Zastávka pod Pekařkou je skoro typický příklad toho, že obvykle ekologické představy nemusí fungovat. Ještě se k tomu vrátím. Teď jsme na pomezí Podolí a Braníku v ulici Jeremenkova, která vede od dvorců k zastávce na Strži. V této trase také už od roku 1956 jezdí linka 118. V tuto chvíli v krátkém intervalu až na Smíchovské nádraží nebo na Budějovickou a sídliště Spořilov. Název pod Pekařkou sice najdeme na jedné ulici poblíž, ale není zas tak blízko, aby se dala s jistotou předpokládat za zdroj toho jména. Tím tak bude asi bývalá usedlost na Pekařce, po které se bohužel dochovala jen stejnomenná restaurace a ulice nad, pod a za Pekařkou, které jsou také poměrně daleko odtud, takže těžko říct. Navíc zastávka není na znamení, a to ani v porovnání se sousední zastávkou Nové Podolí, která je v podstatě více využívaná a na znamení je. Nástupiště jsou umístěna jednoduše v pravém pruhu silnice, který je jinak využit pro parkování aut. Trochu daleko odtud je velice výrazný přechod s upozorněním na děti. A v tom to bude. Těsně vedle je základní škola Jeremenkova. A právě pro děti ze školy je zastávka vhodná. Nebylo by tedy lepší, kdyby se zastávka jmenovala Jeremenkova a klidně byla na znamení, protože děti o víkendu ani večer do školy nechodí? Pokud ale půjdeme ještě kousek směrem ke škole, najdeme jisté množství zeleně. Tentokrát je ale schovaná až za obyčejnými domy, to znamená ve stylu silnice, dům, zeleň. To rozhodně klasickému rozložení neodpovídá. A kdyby neparkovalo na silnici tolik aut, považoval bych to za výborné místo k životu. Takhle musím trochu ubrat a vychází 64%.